Nemůžeš to všechno brát na svá bedra. Docházejí nám možnosti. No tak se snaž dál. Je to tvoje práce. Nakonec něco začne fungovat. Začínám pochybovat, že to tak bude. Na světě neexistuje jediná banka, která by měla v trezoru dost peněz na výplatu všech střadatelů. Všechno stojí na důvěře. A my, Wendy, my jsme tak strašně blízko. Morgan Stanley Goldmani mají jen kousek k tomu, aby jim banky přestaly věřit, a když stáhnou půjčky z mezibankovního trhu, je za pár hodin konec. Odtud už je jen krok k uzavření nebo ranům. A nejen na jednu banku, nýbrž na celý systém. Obyčejní lidé se začnou ptát, jsou mé peníze v bezpečí. A začnou vybírat vklady. A pak fronty před bankami, rozbité bankomaty. Za pár týdnů už nebude v obchodě mlíko. Už po druhé tento týden došlo na Wall Streetu k masivnímu rozprodeji. Index Dow Jones Industrial se propadl o 450 bodů na základě zprávy o sanaci pojišťovny AIG z peněz daňových poplatníků. 3 z 5 investičních bank padly. Největší poskytovatel půjček v zemi padl. Fannie Mae a Freddie Mac přešly pod kontrolu vlády. Finanční systém mezi tím drží, ale jak dlouho ještě? Všichni královi muži a všichni královi koně jsou povoláni do zbroje, aby pomohli celý systém uhájit. Jsem teď na ulici, Henku, a lidé se chovají jako normálně. Nemají tušení, že se celá konstrukce už brzy zhroutí. Musíme s tím jít do kongresu, už nemáme na vybranou. Dobře. Jak rychle musíme postupovat? Potrvá to nejméně 2 dny. Goldmani a Morgan Stanley jdou ke dnu už teď. Musíme něco udělat dneska. Co třeba? Trh nemá investiční banky rád, že? A peníze se můžou na celý obchodní model vysrat. Jo. Jo, tak je. Spojíme s komerčními bankami a udělejme z nich normální banky regulované Fedem. Budou moct využívat peníze střadatelů a přístup k diskontnímu okénku k levné vládní hotovosti. Ty je chceš ještě zvětšit? Je to kompromis, Henku. Výhodou je, že je to stabilizuje. Nevýhodou je, že... Jo, že začnou být zatraceně velké. Udělej to, Tyme. Hodně štěstí.